No, tak co si vykraftíme? Mám na pada. A z toho ostatně. No, dobrý. Zábavný. Vezmeme si tadyhleto. Tohle a tyčky máme. Tak. Máme si 8 šípů. Luk nemám. Dělám si šípy, ale nemám luk. Takže chvilku počkáme, aby se nám tam naspawnovali pální zombíci. Protože jejich spawn je nějaký malej. Měl bych si vzít k sobě nějaký jídlo. Vezmeme si... Jo, mám sušenky. Aha, jasný. No, vidíte, hodně jsem... Proč tady mám dvě tyhle? Hodně jsem stavěl a ještě hodně budu stavět, že mě staví víceméně baví. Tohle nechci, chci tohle předělat na cukříky. Řekl jsem si, že budu pojídat sušenky a dýňový koláče. Jo a tak co? Jdem se vyspat. Sušenky a dýňový koláče. A tady si dáme meč. Vezmeme se od ruky. Kde mě se tady... Na easy se mi tady vůbec nespawnují potvory. Když jsem na jiném světě, tak tam je potvor. Já tady trošku slepice. Krávy. Tady hrozný hluk. No, tady není žádná potvora širokohlouka. Tady mi teď... není mi to celkem jedno? A mělo by mi být celkem jedno, protože budu pokračovat tamhle v tom ve stavbě. A tady bude barák, tady na té ploše. Akorát ještě musím vymyslet... jaký. Takže já si s dovolením dám... peaceful, protože budeme stavit panáček. Mám takový nápad, bude ze stone bricku a dřeva. Jo, přesně tak. Ze stone bricku a dřeva, tadyhle si vezmeme na vypalnování. A 32 poukazy. A, dobrý. A, jo, tohle si vezmeme. Je to baráček jakoby takový dlouhý, na jedné straně bude kuchyň a na druhé straně bude enchanting místnost. Tak, co je tohleto? Když se tohle je farma na obilí pomocí dispenserů. Nebudu vám teď vysvětlovat, jak to funguje, protože jsem na tom natočil tutoriál. V době vydání tohohle videa už možná bude vydaný, nevím, podle toho, jak budu mít vydávací rychlost. No a jak vidíte, dokončil jsem tyto knihovny, přesně tak. Byl jsem asi 300 kostiček tam tím směrem a tam jsem narazil na asi 300 kráv, tak jsem je zabíjel. Proto mám v truhle, pokud jste si všimli, stak, necelý dva staky masa. Takže máme tady ten diamantový krumpáč, mám 31 levelů a nevím očarovávat. Takže dáme to třeba kolikátýho dneska. 13. děleno dvěma minus půl a děleno dvěma, takže 13 děleno dvěma je 6,5, minus půl je 6. Děleno dvěma jsou 3, takže raz, dva, tři, tenhle. A toto jsem nedoufal, ale tak budíš, aspoň bude moc rychle kopat. Doufal jsem, že dostanu efficiency, co to plácám. Jo, ještě doufal jsem, že dostanu fortune, protože to by se opravdu hodilo. A
Teď si tady očáry má rifukujem. Toto? Šince jednička, to bude takový běžně, běžně kopáčský. Ten diamantový, ten bude používat vím přesně k čemu. A bude to ke kopání branch mineu, který si chystám vykopat někde pode mnou. Takže tady to jsem si postavil takhle. Je to nesouměrný, protože je to chtěl jsem to 8 bloků široký, měl jsem to udělat 9. Bohužel jsem to nějak nedomyslel. Možná to přestavím, ale nechce se mi. Jinak tady to zapojení, co tady vidíte, to je takový provizorní, protože se jim to nechtěl zapojovat někudy spodem, tak takhle to stačí, že jo. Hej, potom se jich tak jde nějaký. No, prostě nějak se to tady zamaskuje. Je to, ale mě to vůbec nevadí, že je to takhle nesouměrný. No, je to teda nesouměrný. Ale funguje to dobře, už jsem to vyzkoušel. Proč tuhle tu farmu? No, protože teď si třeba můžu no, nebudu si zapínat to písmo. Budu to potřebovat dva vysoký. To už je. Takže jdem stavit další patro. Tak. Au. No, může si dát easy. Ale budem si muset dávat pozor na bubáčky. A další. Tak jo, tady byl malej střih, trošku se to nepovedlo. Špatný načasování a tak dále a došly mi briky, tak si uděláme nový. Ale tak doufám, že takový malinký střížek nevadí. Proč je tady takovýhle divný roh, protože jsem nechtěl roh takhle a tady jsem chtěl mít dýni a hlavně pod tím je voda, že? No, principem by bylo, bude, že... Au, že tady bude žebřík. Ne. Jo, tady bude žebřík. Tady bude... Takhle. Plošinka. Možná ještě... Takhle bude plošinka, jo. A nápad, jaký udělat je hezky. A... Bude tam plošinka. Mám se nějakou hlínu, nemám. Tady si vezmeme pěkný kameny. Tady se nám vypeklo zlato. A tady železo. To vrátíme si. Sakra. Já jsem zavřít. Kolik máme času? No, už se nám to chýlí ke konci ten den. Dal jsem si to easy nebo ne? Jo, dal, že mi vůbec neubývá. Vezmem si stak hlíny. No a... Budu muset... Ježišmarja, já jsem hloupej. Já jdu domů celou tu dálku, abych si vzal tadyhle ty fence. A pak si je nevezmu. Teď když jsem tady stavil, tak se mi stalo. Jsem tady stavěl, že jo, nevšiml jsem si, že je noc a málem přišel creeper a vyhodil mě do vzduchu. A ještě žebříky, sakra, jsem hloupej. No, tak tady budeme pendlovat mezi domečkem a farmou. Mezitím nám dojde den. Hejbej se. Se to vůbec nehejbe. Jo, vidíte, že se to zruší takhle, já se chci kouknout na tyhle. Jo, no, vypadá to, že funguje. A nedám si to sem, dám si to sem. Tak. Žebříky. Věta. Žebříky jsem chtěl. Takhle si uděláme pár žebříků. A...
Vezmeme si pár žebříků, plácneme tady na zeď. Nevadí, že to bylo, že bylo takhle. Tady ještě uděláme takhle toto. Teď přijdou na řadu ty fancy, které jsou tady. Tak. Uděláme takový to. Bude to dřevěný, protože tady to ještě se představí ta podlaha, že jo. Tady to bude, no, jako zdrojů tam nebude. Bude barák, bude to spojený. Aha. Takhle. Ježiš, to je zvuk. Ale je vcelku realistický, podle mě. Tady takhle dáme, tady plácem ještě jeden žebří. A tady takhle naplácáme fancy. Tak. Na fancy plácneme 3 dílka. 3. A tady to vyměníme takhle. A vlastně. Vlastně. Nechci říkat vlastně. A tady. A tady takhle bude hlína. A bude mi stačit jenom tak, protože je to teda 8x8 a ono se stmívá, takže já běžím domů. A zdrháme. Nechci mít tady bubáky. Jo, to bylo epický. Akorát jsem si lehnul a co jsem to chtěl? Nic jsem nechtěl. Možná jsem se chtěl najíst, jo. To bude tím. Můžeme si nechat trošku větší hlad, máme tady ty koláčky. No, to zatím to vypadá dobře. Ani teď, jak jsem sem přidal ten žebřík a tak, tak ani mě, podle mě nevypadá. Divný zvuk. Jo, já jsem tam nastavil. Au. To je zajímavý. První patro ještě ani nemám dostavený. A už stavím patro druhé. Protože tadyhle ty tady nebudou tři, ale bude jich tady rád 2, 3, 4, 5, 6. A, no, 6 jich tam musí být, protože když tady, jako když jste měli třeba v oběd, no, tak ono jak to vyflusne tu vodu, tak tady budete mít jakoby zdroj. A tady by se vám vytvořil nekonečný zdroj vody. A pak když byste to vrátili zpátky, tak ten by tady zůstal a takhle by vám to tady furt. Takže a je to trošku. Roční na výrobu. Protože musíte mít hodně. A takhle to dám. Musíte mít hodně. Jak se to jmenuje? Střílí se z toho luku. Luku. Abyste to mohli mít. Tak spodní patro je finálně hotový, ještě tady budou 3 a ještě 5 dispenzerů tady bude. A udělat horní patro. Zajímavý ten zvuk. Se objeví až po chvilce. To uděláme. Mám ty dýně svítící. Ne, samozřejmě, že nemám. No. Tady to bude takhle.
šup tam. Zakraj tímhle. Aby tam nezapadl. A vzít si. Na to mám takový malý feel. Když si takhle stavíte farmu, zapomeňte si, jak stačí, když máte zoranou půdu. Tak zrovna tadyhle z toho ne. Ale z tohohle. Tady mi ještě napadlo. A kde mám ten skvělý kompáč? Ten diamantový bych se mohl uklidit, co? Ježiš, proč jsem ničil tu dýni? Já jsem takový hlupa. Prostě jedno a na to dávat sem glowstony. Kdybych sem dal glowstony, tak to má dvě chyby. Za prvý z glowstona by to bylo drahý. A za druhý a glowstony nemá. Ne? Je to tak? Ještě jsme nebyli v Netheru. Tam se rozhodně vypravíme. Někdy. Ale toto už opravdu bude konec. Určitě vás musí hrozně bavit, jak tady pokládám kostičky na sebe. A proč jsem začal stavět dvě na jedno? No, nevadí. Stejně by tam byl. Já jsem zvědavý, jak zavedu tamhle to zapojení. Protože... Ale jo, už to mám vymýšlené. No, teoreticky to tady můžu nechat toto. Tak jo. To je základní zezření mé farmy. Tady uvidím, jestli to bude fungovat, když tady bude takhle blok. Mohlo by. Pak tady bude nad tím nějaká kopule, taková. A tady se vždycky kouknu, uvidím, že to čím vyroste, zmáčknu si páčku a bude to fungovat. Chcete-li teda vědět, jak to funguje, tak koukněte na můj tutoriál. Je to na mém kanále v seznamu videí a je to. Tam je to, bude to čtvrtý díl, tuším. Je tam melounová farma, je tam... Ne, třetí díl. Je to třetí díl to bude. A tohle bude konec. Takhle nějak podobně, pro zajímavost, bude postavený i tenhle ten barák, že tam budou balkonky a bude to střihal a s okýnkama. A to je pro dnešek všechno. Užívejte a těšte se na další díl. A tak jako, asi jsem se zase zapomněl představit, co? No, to už je jedno. Prostě se koukněte, zmáčkněte takový to tlačítko, co je tady takhle nahoře nad tou šipkou, tím se dostanete na můj kanál a tam zjistíte, kdo jsem. A taky tam můžete dát odběr. Nebo tady dole pod videem, tady tuším, tady můžete dát taky odběr, tady dole pod videem můžete dát like, to tady myslím, no to je jedno. A
ještě víc dole, tam ještě pod popiskem, tak tam je, napište svůj komentář, tak přesně to tam můžete provést. No, a to bude asi všechno. Doufám, že se vám líbil tento díl. Udělali jsme enchant diamantový krumpáče, který se nám moc nepovedl. Postavili jsme farmu. Já tu jsem postavil v offscreenu, ale tak máme farmu. A jíme sušenky. No a to je konec, takže ahoj.